Díky cenám Neuron jsem měl možnost udělat rozhovory s 8 laureáty a laureátkami o vědě, myšlení, naději i budoucnosti. Dívejte se dál a inspirujte se. Další laureátkou ceny Neuron pro nadějné vědce je Mária Šamži, která se zabývá výzkumem porézních materiálů. Dobrý den. Dobrý den. Zajímalo by mě, kde se rodí myšlenky vaše? Při myšlení pro mě je neustálý proces a proto myšlenky přichází mně na nejrůznějších místech. Na cestě do práce, domů, když varím večeři a samozřejmě ve práci, když diskutuju s kolegy. Kde se podle vás bere inspirace? Kde ji berete vy? Свою інспірацію беру з приємного поциту, який зна мислім кожен творця, будь-то відець, списуватель, небо є ні. А той поцит є, що твоє мишленка народі нєцо, що не екзистувало, але може бути ужитечного pro jiné lidi. Takže vědci jsou vlastně trošku jako autoři, spisovatelé, básníci. Ano. To je krásné. A taky nejenom děláme vědu a nějaké experimenty v laboratoři, a píšeme vědecké články, kapitoly v knihách, tak jsme spisovatelé. To je pravda, to je pravda. Jak jste se dostala k tomu, co děláte? Už od střední školy mě chemie fascinovala jako prostředek, který udělá z obyčejného člověka čaroděje, který umí manipulovat hmotou a syntetizovat nové látky. Říkal jste, že v Čechách žijete 11 let. Když se kouknete do budoucnosti před sebe, tak jakou máte vizi? Jste optimista, jste pesimista? Jsem optimista. Budoucnost vidím ve vzdělaných lidí a podmínkách, které má stvořit společnost, aby každý člověk mohl realizovat svůj potenciál. A jsem chemik a proto věřím, že můžu ovlivňovat tuto budoucnost k lepšímu. A teď můj cíl je udělat takový ideální katalyzátor, abychom chemické procesy měly minimální negativní dopad na prostředí, na životní prostředí, a abychom mohli nejefektivnější využívat přírodní zdroje. Mm-hmm. Takže chemie, která přijde na pomoc životnímu prostředí. Ano.